Tak koho jsi to tam potkal? Jo, Cynthia Sullivanovou. No a co? Já vím, že jste pořád kamarádky a chtěl jsem jenom vědět, jestli by ti nevadilo, kdybych si s ní vyšel. Fajn. Ano? Jistě, jste dospělí, svobodní a ona s tebou hlavně nikam nepůjde. Jak to víš? Vím to. Ona ti něco řekla? Ne, ale nejsi její typ. A jaký je její typ? Jako její ex-manžel. Chytrej, hezkej, zábavnej, citlivej. A to já nejsem? Někdy seš zábavnej. No dobře, ale kdyby souhlasila, že si vyjdeme, vadilo by ti to? Ale ona nepůjde. A kdyby třeba... Říkám ti, že nepůjde. Charlie není sám, kdo umí být bezdůvodně zlej. Herbe, tohle je opravdu moc pěkný klobouk. Musím ho mít, jinak mám skvrny jako banán. No, nepřál bych ti mít ho skvrnitýho jako banán. Jdeme, Charlie. Počkej, vedeme zajímavou konverzaci. Herbe, řekni mu, co jsi říkal o sázení semínek. No, je nutný, aby půda byla mokrá. Aha. A jak to děláš? No tak nejdřív si do ní stačím prst. Když ho mám suchej, tak vyndám haděci a postříkám si. A pak? A pak opatrně zasadím semínko. Opatrně? Proč opatrně? Když to jen házíš sem a tam, půlka toho přijde na zmar. Tak vidíš, Alane, nesmíš to jen házet sem a tam. No, to je úžasný den. Ne, počkej. A jaký máš rád křoví? No, to já mám rád hustý. Tak jak to naroste. A já zastřiženo. A co ty? My už jdeme. Ahoj, Herbe.